tady Flexi. A s ním je tady Ondra. A my dneska hrajeme Skywars. neboli Skywars. Jsme na mapě minikruhy. Ondro, co tady přidali jako za věci? Nevím, ale mám eliky. To je blbé, že? Jako sorry, ale jasně se líbily ty předtím, ty Skywarsy. Ale jako o hodně víc, kdy tam aspoň nebylo nic ulehčené, takhle moc. Ale nechci riskovat. No však jo. Natáčení na 60 fps, poho. Mám to risknout? Dneska uděláme s Ondrou možná ještě tekit. To je hrozné. Poison prostě. Mám to se risknout? Je to jedno, já bych tam nechodil. Jo, to ty tam stavíš? Ne. Je to vám dostavěné už? Já střílím do někoho. Jsi uprostřed? Ne. Začni skákat. Skáčeš? Čekej, já ho chci jenom sejmout od trapáka. Jo, já už vím, tady mají všichni stejné věci. Je, čau. Já ho shodím, jo, ale ne tebe. Papa. Ne! On mě sejmu sebou. Já. Dobře, vyrál. Můžem? 3, 2, no. Jo, jsme spolu. Jo? Hraješ už? Ne, ty? Jo. Mně to buglo. Ty hraješ? Ano. Už jsi jako začal. Ano. Aha. Tak to zahrajeme každý sám. Tady jsou už nové mapy. Se mi načítá krajina. Ne. Ne, to je drsné. Tady se pomalu načítají ty bloky. Jako nenačítají, to je drsné. Tak to už je moc tohle. Já to našli jenom jednu česku. Ty kokso. Ej, tak to, proč to tak blbě musí načítat? Kvůli toho 12 fps. Super. By to mělo být, tak to není dobrý. Tak tuhle hru zahraju asi s lagama. Nechaju proč, ale musí prostě udělat, aby se to co nejvíc sekalo. Aha, už možná dobrý, ale nechci nic říkat. Ne, dobrý. Dobrý to fakt není. Ne na 20. Skočíme? Jo, vypil jsem zbytečně potion. Jo, a jak jsem říkal, už bude nové intro, už se mi to nechtělo dělat bez toho intra, protože to vypadá náhodou dobře. No, to umřel. Tak já skočím. Za prvé jsem skočil a za druhé do mě někdo potom ještě vpadl, tak jsem skakal. Papulko, kde jsi? Jo, papulka 1, 2. Tady, pojď 3, 2, sorry, já jsem tam spadnul. Lak, nebo buk, nebo něco. A máš tam taky ten kit? Jo, hrajeme spolu? Jo. Ty vole, co to je za kity? To je drsné. Co to za mapu drsná? Sorry, že se mi to teďka bude sekat, ale to není normální. Předtím úplně v pohodě, no. Já si ještě zkusím, já vím, že mám malý render, ale já tomu pomůžu, no. Dobrý. Ještě si vezmu kit. Fakt? Já mám full železo. Myslím. Ne, jeden, jo, mám full železo a boty mám jiné trošku. To mám teda koženou čapku, čepičku. Jsi uprostřed? Jo. Já tam jdu taky. Ty nevybíráš truhly. No ještě ne, no. Ty tam nejsi. Jo, jsem tady, děj, vedle toho. Ahoj, papulko. Pojď to vybrat, tohle je moje. Regeneraci můžu si nechat? Jo. Já ti dám věci, ty, které tady vezmu.
Zbytek už neunesu, musíš si je vzít. Počkej, já tě budu chránit, já tě vyzbroj. Tady někdo jde, tady někdo jde, tady někdo jde, tady někdo jde. 3 trapáků. Dobře mi, čekej. Já mám zlaté jabka. Nebo chceš vzít tu regeneraci ty, nebo já ti dám 2 zlaté jablíčka. No taky golden. No tak dobré, tak já si je vezmu, no tak už si je nevezmu. No. Další regenerace. Dílej. Hej, šiknou se ty Ender Perly, už jich mám 16. Fakt? Já jich mám 7. Jo, mám 2 potion of regeneration. Jo, další regenerace. Jo, sorry, že nemluvím, já jsem úplně zapomněl. Kde to bylo? Ty jsi sebral, no to je jedno. Tak jdem na ostatní? Na ostatní, abych si spíš postavil ten, spíš tu cestu lednou nejprve. A jo, prosím tě. Jsem u něho. Já jsem tě poslechnul. No, čekám tu na tebe. Co to bylo? Aj, on mě taky zabil. Ten jeden, ten v tom koženém brnění? Zizi player? Ne. Tak můžem? 3, 2, 1, teď. Zas bug, prostě. Nebo... Nejsme spolu. Ty zas hraješ jinak? Mně se to buguje úplně. Brzo. Nepřipojil jsem se náhodou do aren. Ne, Zas vykreslování, takže budu mít lagy. Mě se taky vykresluje, já vidím pod sebou jenom bílá. Však jo. Jako to se tam samo dává ty vrstvy, to je náprd. Co se propadlo toho? Jo, bacha. Počkej, my nejsme spolu, co? No, mě se to buguje. Mě se to úplně seká. No, tak teď asi umřu, protože já jsem vykopal ten. Mně se to úplně tajné, asi jak kdyby ono mě to uzavřelo dole. A mě se to jinak neseká, ale mě to prostě říkám. Že já jsem odkopal pressure plate a pak se podívám, stoupnu si tam a pak se tam objeví. Tak já skočím. Já se zabiju ender perlama. Sorry, že nemám skin, ale já jsem zapomněl na svůj účet. Co jsi zapomněl na svůj účet? Možná nemám skin. Já spadl. Jsem tam? Hraješ? Jsi na dřevěném? No ne, mě se to ještě nevykreslilo. Jo. Jo? Ne. Ne, nejsme. Tak skočíme oba dva. Vole, mě to zabíjí. No, skočil jsem. Jo, stop. Jo, a dneska bude o hodně lepší videjko. Dneska bude videjko z taky tu klasiku, takže to bude úplně super. To bude full comment. Můžem? Můžem. Takže počkej, ještě ne. Tak jo, dobrý. Jo, a ještě... No. 1, teď. Jsi tam? Já už hraju. Aha. Tak to dohrajeme teďka, ať se ti lidi nemusí zbytečně úplně. Tohle video bude 15 minutové, protože ještě hodlám dneska natočit 2 videa. Z Fossil and Archaeology a jak se to jmenuje? Jo, z toho taky tu. Ender perla hodí do prostřed. Já už tam jsem. Ono je úplně cheater. 2 do mě, pojďte. My se vám ozveme, až to dohraje. Tak zatím čus. Jenom ukážeme pozdravy do videa, jestli nějaké budou. Aha. Trochu Ach jo. Tak. Já jsem vám jenom chtěl ukázat reakci na to, když někomu napíšete pozdravte do videa. No tak jo, tak zatím. Jsme zpátky a hrajeme teďka Turf Wars.
Jak koukám, tak Game Team prošel úplným updatem, ty Skywarsy se mi s natáčením vůbec nesekaly a no to je jedno, budu natáčet Tekit samozřejmě, takže to mě teďka nějaký Game Team moc nezajímá. Ale možná můžeme ještě natáčet minihry. Hráli jsme teďka už jednu hru a Jo, zkoušeli jsme si to a mně se to docela dobře hrálo. A vždycky mě zastřelil Andry Busha, nebo ten, on to asi není teďka v téhle hře. Jo, je tu 115599. To potom zoomnu, ty dvě jména. Si zpívám kousek toho intra, to je úplně drsné. čau laser. Čus. Ahoj, já jsem Flexi, já tě vítám. Ahoj. Flexi má pěkné flexy. Flexi a ty jeho reflexy. Hej kámo, to by mohlo být na tričku. Flexi a někde ze zadu. Úplně, taky má a jeho reflexy. No. A buď budu natáčet s tím, s Papulkou, nebo sám budu natáčet ten Tekit. Teď se ještě neví. Ty jak chodíš, tak to budou vidět trenky. Že jo, to je svek. Vždycky, když jdeš do práce, tak musíš mít trencle. Jakože, když ti točí skalho. Ježišmarja, to znělo divně. Ty skalho. No, jak říkám. Ještě 30 sekund. Papulka, 1, 5. Já jsem modrý. Jsi modrý? What a fight. Ne, já půjdu červený. Já chci být taky červený. Lomeno red. Papulko, Ano, máte ještě ten natáčecí program? ano. Tak můžeme natočit Annihilationy, ne? Jsem červený. Papule, Ano, můžeme nastočit ty Annihilationy. ano, můžeme. Můžeme, víš. Nevím, proč se mi to tak seká. Tak proti sobě, ty jsi modrý. Nevím, co je sekání. Je, screenshot, ne. Čau. To bublo. No, teďka mám 18 FPS kvůli tomu, tak to není fajn. 40 FPS. Já mám šíleně frame drop vždycky po nějaké chvilce. Dáme 15 minut a pak to... Takže to dohrajeme za 15... Myslíš, že to dáme za 15 minut? Aha, jo, dobře. Jo, pojďte nás všechny vystřílet, ať nám zmizí barikády. Bum. Bum. Povím já. BRX. Yes. Tě po to, co jsem postavil já, tak to vše. Vidím. Teď mě zabil. Ty tam asistoval přitom ty zmetil. Papula jedna hnusná. Já jsem tě zabil? Ty? Jo. Říkám, no ty moje reflexy. Pojď. Nechápu, jak se ho nemůžu trefit. Asi, že musím běhat dokola jak troll. Virex, tyjo. Teď ho přiblížím. A udělám tam... Já jsem failure. Ale já normálně umím snipit. V modech. A ne cheat modech. Ale modech. Třeba těch Super Bowl nebo... Pořád jenom povídám a nehraju. Pojď sem ty retardy. Vidíš tady tu zábranu? Takové tady tohle, to jsem postavil já. Počkej, je čas na stavění. Oni mě jdou se střelit. Možná to je tím, že on trošku víc přehrál ty počítač, já jsem trošku hodně... Mě zasáhl nějaký
Computer. Fakt? Jo, to má computer 127. Computer? To neznám. Jo, Computer 197. Ne, vy se to vyhrajete. Prostě do mě hit... Ne. Zabijte komputera, já jsem nevinný. Jsi zabil štěpí. Já, chudáku. No, tak my se s vámi pro toto video loučíme, takže čus!